Teď to začne problém, jako s nějakým problémem konečně. Xenofeminismus je racionalismem. Tvrdit, že racionalita je přirozeně patriarchální, znamená již dopředu přiznat porážku. Samozřejmě, historie myšlení byla až doteď v područí mužů a jsou to jejich ruce, jež dnes rdousí institut vědy a techniky. No, to je blbej překlad. Právě proto feminismus musí být racionalismem. Nikoli navzdory těmto skutečnostem, ale právě kvůli nim. Stejně tak, jako neexistuje žádná maskulinní racionalita, neexistuje ani racionalita femininní. Věda gender nevyjadřuje, věda ho potlačuje. Pokud ji dnes dominují mužská ega, pak je ve sporu se sebou samou. A tohoto rozporu můžeme využít. Rozum, stejně jako informace, touží po svobodě. A patriarchát mu ji nemůže zaručit. Proto nám racionalismus musí být feminismem. V XF se obě tyto strany vzájemně protínají. Pro XF je rozum zdrojem feministické emancipace, uznávající právo každého promlouvat mimo pozice jakékoliv partikularity. Akcelerace. Tak právě mě to od prvního pohledu jako ta filozofie přišla nesmírně jako užitečná, právě protože mi jako dovolila vlastně jako zase nějak reálně mluvit o světě, jo, protože ve chvíli, kdy si uvědomíme ty environmentální problémy, ve chvíli, kdy si uvědomíme, já nevím, třeba problémy se zvířecíma právama a jejich absencí, nebo prostě problémy s mizoginií a s gender nerovností, tak jako, aby se člověk fakt cítil úplně jako v nějaký jako sebelítostivý pozici, jakože teď se musím cítit špatně, že jsem jako bílý muž prostě z Evropy a tak dál. Ale akcelerace právě jakoby poskytuje tu perspektivu toho, že teda jako jsme součástí té konzumní, globální, kapitalistické kultury, máme ty telefony, chceme, dejme tomu, že máme nějakou jako liberálně levicovou nějaký smýšlení, chceme jako ty věci zlepšovat, ale zároveň k ním jako je vždycky zhoršujeme. Prostě lítáme letadlem, to má jako obří uhlíkovou stopu a tak dále, a tak dále. Ale jakoby ta akcelerace dovoluje právě myslet i v těchto podmínkách, jo, a nepropadat nějaký jako prostě levicový depresi, no. Freedom is not a given, and it's certainly not given by anything natural. The construction of freedom involves not less but more alienation. Alienation is the labor of freedom's construction. Nothing should be accepted as fixed, permanent, or given, neither material conditions, nor social forms. So endemic to the left teaches us that emancipation is an extinct species to be wept over and that blips of negation are the best we can hope for. At its worst, such an attitude generates nothing but political lassitude, and at its best, installs an atmosphere of pervasive despair which too often degenerates into factionalism and petty moralizing. Technologie. Z prvního z jako vonkajšího velice pohledu, který jenom tak jakoby proletí manifest, by se mohlo zdát, že je jenom pozitivní a ano, mohli bychom říct, že se jedná o techno-optimistický feminismus, z kterého můžeme feminismem jako takovým taky v téhle kategorii jakoby nazývat, ale k samotným technologiím se nevztahuje jenom pozitivně a krom jako emancipačného potenciálu technologií, který netkví v těchto technologiích samotných, ale spíš v jejich užití, v jejich správném a emancipatorném užití, které bude procházet všema kategoriema bytí. The malady of melancholia only compounds political inertia, and under the guise of being realistic relinquishes all hope of calibrating the world otherwise. It is against such maladies that XF inoculates.
to, kde můžeme vědě opravdu připisovat třeba nějaký realismus nebo nějakou, nějakou jako principiální vstaženost k té skutečnosti, tak je spíš v tom, že to je prostě neustálej sebekorektivní proces. A stejně tak i akcelerace a xenofeminismus. Jsou to věci, které jako neslibují nějaké jako řešení. Jakože teď jsme na to přišli, jo, a teď už to bude jako pěkný. A nebo teď jsme přišli na ten hadron a teď to je ten nejmenší prvek reality. To je ta fundamentální úroveň a už to nikdy nepůjde dál. Ne, xenofeminismus je jakoby nějaký procesuální fenomén. Budeme furt otvírat další a další transgrese, další a další horizonty. Budeme čelit dalším a dalším problémům, který my dneska ani nemůžeme jakoby předvídat. Ale my se potřebujeme vybavit, ozbrojit, i třeba filozoficky, myšlenkově, se musíme ozbrojit a připravit na to, že bojujeme s budoucností. A akceleracionismus není vůbec nic jiného, než přizpůsobení se tady té divné časovosti, ve které budoucnost na nás už dneska útočí. Respektive už dneska je budoucnost nějak jakoby locked, nějak zajatá, nějak jako privatizovaná. Aby my jsme se tady netvářili, že jsme mimo ty sociální bubliny, protože teď tady přeci mluvíme o těch vážných problémech toho rozumu a světa vůbec. Jo. Ale ne naopak, my tím spíš se uzavíráme sami do nějaký sociální bubliny. A tudíž ta transgrese nesmí se stát jako ideologií tady na tabuli, ale ta transgrese se musí zdát každodenní praxí, prostě jako propichování bublin všude a vždy. There is nothing, we claim, that cannot be studied scientifically and manipulated technologically. Rather than arguing for the primacy of the virtual over the material, or the material over the virtual, xenofeminism grasps points of power and powerlessness in both, to unfold this knowledge as effective interventions in our jointly composed reality. To, na druhou stranu taky víme, že spousta dalších akceleracionistů jakoby prostě operuje tady s tím univerzalismem. To znamená, že nechtějí jakoby dělat nějakou lokální politiku, nemá prostě jít od nějaký další Occupy nebo Tahrir Square a tak dále. Všechny tady ty vlastně jakoby lokální spoury nějak kritizujou, hlavně prostě Nick Srinček a Alex Williams v tom manifestu za akceleracionistickou politiku, kritizujou za ten lokalismus a chtějí právě jako přijít s nějakým univerzálním projektem, něco, co zase jakoby všechny ty partikulární perspektivy spojí. To, že prostě já nevím, někde demonstrují ženy za svoje práva, jinde zase prostě Greenpeace bojuje za nějaký environmentální agendy, někde zase je nějaká konkrétní sociální nebo kulturní kontroverzní situace, ale jde o to si jakoby a oni můžou být i úspěšní v těch svých jakoby partikulárních právě jako bojích, ale jako pro akceleraci je důležitý si uvědomit tu velkou perspektivu a tu souvislost s kapitalismem. Všechny tady ty problémy nějak jakoby zapadají do té logiky kapitalismu a té nerovnosti, kterou vytváří. Ale možná, že jako, to je třeba když se myslím, že se dostáváme do úplně toho jádra jako vůbec k xenofeminismu nebo k akceleracionismu, protože musí pořád jakoby vyvažovat tu práci s nějakou perspektivou teď a tady a s nějakou perspektivou, která právě není teď a tady. S tím, že my jsme furt v nějaký partikulární pozici, máme nějaký konkrétní zájmy, jsme jakoby nějak zaujatí, ale na druhou stranu nechceme být zaujatí, nechceme, já nevím, politiku sdílení, chceme si rozumět, chceme mít nějaký program, který je sdělitelný mimo naší sociální bublinu a tak dál. To znamená, že chceme jakoby mluvit mimo naší pozici, ale zároveň jakoby to nikdy nejde. From the global to the local, from the cloud to our bodies, xenofeminism avows the responsibility in constructing new institutions of techno-materialist hegemonic proportions. Like engineers who must conceive of a total structure as well as the molecular parts from which it is constructed. Xenofeminism emphasizes the importance of the mesopolitical sphere against the limited effectiveness of local gestures, creation of autonomous zones, and sheer horizontalism, just as it stands against transcendent, or top-down impositions of values and norms.
The mesopolitical arena of xenofeminism's universalist ambitions comprehends itself as a mobile and intricate network of transits between these polarities. Intervention in more obviously material hegemonies is just as crucial as intervention in digital and cultural ones. Changes to the built environment harbor some of the most significant possibilities in the reconfiguration of the horizons of women and queers. As the embodiment of ideological constellations, the production of space and the decisions we make for its organization are ultimately articulations about us and reciprocally, how we can be articulated. With the potential to foreclose, restrict, or open up future social conditions, xenofeminists must become attuned to the language of architecture as a vocabulary for collective choreography, the coordinated writing of space.